Dobrý den. Toto video pomůže rodičům či průvodcům snadno se zorientovat v rezervačním systému školky. Začneme klasicky přihlášením. Zadejte uživatelské jméno a heslo, které vám bylo přiděleno školkou. Po přihlášení se vám zobrazí samotná rezervační tabulka. Ta zobrazuje vždy aktuální měsíc. Přepneme se na měsíc září. Každý měsíc je rozdělen na jednotlivé řádky, které představují dny. Každý řádek je rozdělen na dvě části. V horní se rezervují průvodci a v dolní děti. Každý řádek zobrazuje tolik rezervačních pozic, kolik si školka nastaví v nastavení. V našem případě lze mít na každý den 2 průvodce a 16 dětí. Na začátku každého řádku se zobrazuje kredit dítěte. Ten se počítá jako rozdíl reálné docházky a docházky nastavené školkou. Má-li dítě nastaveno 9 docházkových dní v měsíci, ale přijde pouze 8krát, kredit se navýší plus 1. Přijde-li ovšem 10krát, kredit se naopak o 1 bod poníží. Slouží tedy pro informaci o docházce či jako pomůcka pro nedoplatky a přeplatky. Vpravo se nachází jméno dítěte. Má-li rodič ve školce dětí více, budou všechna jména dětí pod sebou. Tlačítko OS představuje rezervaci osoby. Tlačítko OB zase rezervaci oběda. Tlačítko OB může být školkou skryto, pokud si dítě například nosí oběd vlastní. Písmeno D představuje informaci, že se jedná o docházkový den. Kliknutím na tlačítko rezervaci přidáme. Školka si sama určuje, kdy nejpozději lze rezervaci provést. Má-li to školka povoleno v nastavení, zobrazí se vám hned i výčet jmen všech dětí přihlášených na daný den. Pokud to povoleno nemá, uvidíte pouze oranžová políčka. Rezervaci lze zrušit opětovným kliknutím na tlačítko. Pokud školka vloží pro daný den také oběd, můžete si jej zobrazit kliknutím na tlačítko oběd. Vedle něj se nachází obrázek zvonečku. Ten má funkci takzvaného hlídacího psa. Pokud je již kapacita daného dne vyčerpána a vaše dítě se do něj již nevejde, zaklikněte zvoneček. Systém od této chvíle bude automaticky sledovat každé odhlášení v daném dni a vám o tom přijde okamžitě informační e-mail. Zobrazení tabulky si můžete také zobrazit v řádkovém režimu kliknutím na tlačítko v horním filtru. Rezervace průvodců probíhá totožně jako rezervace dětí. V tématu změna hesla si můžete změnit vaše heslo do systému. V horním řádku zadáte heslo staré a v dolním řádku heslo nové. Důrazně doporučuji nezadávat hesla, která využíváte pro jiné služby typu banka či k vašemu e-mailu. Vaše heslo totiž vidí také administrátor rezervačního systému. V tématu nástěnka můžete diskutovat s jinými rodiči o proběhlých akcích. Vybereme například výlety. V tomto tématu vidíme jediný příspěvek, který přidal Martin Novák. Jmenuje se Náš výlet na Praděd a zde vybereme diskuzi. Do horního políčka zadáme příspěvek. Můžeme zvolit soubor s fotografií a vložíme. Pokud uživatel vložil fotografii, můžeme si ji zobrazit kliknutím na tlačítko Foto. Věřím, že systém bude pro vás velmi přehledný.